Je commence. Samozřejmě, že trefím toho s puškou. Nastihnul jsem svičnou. No a ty dveře tady na šestu konkatina. No, jsem se zabil zase, ale... To děláš těžší, jo? Ten vršek se nedá pořádně, vole. Takže tam se ještě jsme tak... Deathwatch. Oh. Vidím ho skrz budou. Nice, dva bounty. Nice. To nejde, co jsi skrz budou? Tady nahoru. Hit. Hlavní sklop. A druhý tady vevnitř. A někdo v banku ještě. Další temno. Okay, pojď se mnou dovnitř, doprava. To myč? A, tady. A jo. Tam vlezl, no. Jsem ji slyšel vpravo, ale ta vlevo mířila tam, kde jsem chtěl hodit, nejdu. Tak jsem jí dal hitmark, ale granátem do toho. To zahazoval fire nebo něco proti tomu. Mám flash, když jsem měl, což... Co, běhej doleva? Dva dveří zase. Doleva. Flash. Flash. Na za mnou. Hit. Nice. Tak to bylo hit. Amazing. Dvě tečky. Okay. Už možná vyhnout zprava. Jdeme furt vlevo, víc útes. Ok, na těch kopcích tam rozkakal si. Tak. Jo, tady za tím kopcem jeden. Opikuje na tuto stranu. Dead. Pravo. Dobré, jsem. Ok. Viděl jsem. Na kopec.
Zprava. Zapol tam vzadu úplně. Hej. Škoda. Pušu. Pep. Dozadu. Yep. Hit. Pušu teba. Hit. Máš ho? Zvedl jsem. Nice. Shit. Lebel. Pojď. Nice. Ale schovej se. Uf, ty vole moje koule. Přejď ho. Rush. Sorry, že jsem hrybal. No, no, v kudu, jsem nevěděl. Odkud přijde. Vlastně, no, ale jste to. Kdo byl ten druhý? Nevím, mě zabil ten spolek. Aha. Přesně tak mě zabil, když jsem se zastavil. Běžel k němu. Leč se zadně. Dobré volet, no. Škoda. Ono se všechno zpět. Ale nevím, kdo. Už běžel doprava. Ale běž, zvedal. Teď. Nevím, co jsem myslel, někdo střel za nám. Jsou dead oba. Ok. Já střel bez. Za kanlem jeden. A druhý v té díře vlevo už. Azim, dragon. Jo. Vypil. Už je jedno za tím druhý, ne? Lávo, to je pod lami. Hit. Na střeše. Pět, jeden. Nice. Ne, tady vpravo. Jo. Hit. Hit. Jo, tady tam barak teďko. Ano, šli dolů. Venku někdo běhal?
druhá bounty, tam jsou tež. Tak v tom baráku. Uplo to, přede mnou. Uplo. Yep. Padlo na někdo střílí. Okay. Vpravo. Jo. Ne, ten míře to někoho. Vpravo, baráček. No, rybník. Pušuje mě. Rybník. Toho kopečka bylo blízko. Okay. Co tři, no? Ne. Prvý zbladal asi. Ní. Pisser. Na kopečku. No, vlevo hodně kopečku. Pravo. Dead. Aha. Končit chod někde tam. Asi u toho východu. Ok. Na vidoven. Jo. Tak tu někde už tady. Doleva. Už je k tomu plotu. Tady mnou tady začnu plotu. S drobou. Druhý zleva úplně venku. Ok, jdu doleva. Hit, škoda, že to nebylo hodně. Ježi, ty bounty mám, asi chceš. Baráku. Taky hit. No, já jsem střelil, místo toho bych vešel někam. U toho plotu někde zase. Okay. Uvěže. Je to druhý. Druhý. Má dva hity. Romero, něco? Jo, jsem ready. Je to se mnou. Má hit. Teďka. Ještě tak vás, to už jsem nebyl schopný. Už jsem nebyl schopný nic, ty. Tebe regeneruji. On dojí celé.